teďka, já se musím příští týden, tenhle týden chtěli objednat ortopedii. A to musí místě bydliště, takže já budu muset... Já budu muset na Budějovickou. Ale ty to neporoste už, ale... No ale se to odstraní. Já jsem si musela sundat ponožku. Já měla 6 ponožek, tak jsem si sundala jednu. Celý malíček od krve. Celý krvavej. Protože oni taky bez doporučení se ti na to nepodívají. A co příště řekneš? Že jdeš mi doporučení. Příště řekneš, že se jdeš vykuchat, jo? Ale jako říkala paní doktorka, že kdyby mi to řezali, tak až po létě. A ne teďka na léto. A teď se tě něco zeptám. Teď se tě něco zeptám. Musím mít asi sádu, nebo já nevím co. Teď se tě něco zeptám. Dej pámu lehkou za tvojí mamince, ale řekni mi pravdu. Tvoje mama tě dala vykuchat. Že jsi nemohla mě jednou, co ti udělala máma? No vaječnu ti nechala pomáhat. Ale to se musí přeci, ty si měla kdysi dávno říct, že nechceš. No oni nám řekli, doktoři nám řekli, že ty nemůžeš mít dítě. Že by to mohlo být postižený, jo. Že by to mohlo být postižený, nám řekli tenkrát, jo. A řekli to i mámě, viď. Já mám taky normální děti, prosím. Já bych se teda stejně neměla postarat jako o dítě, když teďka... Tak to je máma, nestále. Já když už tady ty rodiče nemám, víte, to by bylo asi pro ně těžší. A to máš